Ahoj, já jsem Maky, ten dneska se usimíku, dneska tady máme moře a pořídila jsem si nové rozšíření. Vlastně už je tady delší dobu, asi tak rok, dva možná, ale rozhodla jsem se, že bychom si to pořídili a vlastně to rozšíření pro zvířata, když to tak řekněme. Takže tady máme nové misky, pelíšky a tak. A máme tady křečky. To byl asi jediný důvod, proč jsem si to chtěla pořídit. Máme křečky. Počkat, tady máme křečoun, pichloun, vousáč a bubalus. O, tohle vypadá hustý. Tady sice kočku nemáme, ale křečka bychom si mohli pořídit. Ještě jakou barvu. Teda já nevím, jak to bude fungovat, jestli si ho budeme muset pořídit, nebo jestli si ho pořídíme. Tahle je hezká. Ta by se mi líbila i sem do pokoje, že mě se to sem vejde. To by šlo, ne, si myslím. Jo, ještě se kouknem, co tady je novýho. Protože teďka jsem to krát zapal. Máme tady asi nový, asi někde dekorace. Bychom našli vzadu, teda vepředu. Oho, závěsy jsou tady hezký. To vypadá hustě. Ale my máme hezkou takovouhle, ale je to hezký. Nebo takovouhle čičinku, jo. To vypadá hezky do dětského pokoje, což my tady už dítě nemáme, my už ji máme velkou. Máme tady nový koberce. To vypadá blbě, ale zajímavý. A zrcadlo. Vypadá zajímavě. A samozřejmě i stolky a skříně. To vypadá hustý. Hej, tak na tohleto jsme se ještě nekoukali. To patří do kouzelnický, tam jsme si vlastně dávali velkou bílou. Což, a smůla. O, tak tohle vypadá luxusně, není tady nějaký světlý. Kdyby to bylo do... Škoda, že to není do bíla a zrovna do růžový. A tohle je fakt hezký, na rozdíl od tohohle, ale... Jak to tam dám? Akorát se mi tam přímo vejde jakože na to rozpětí toho zábradlí, což je fajn. Jo, a mohli jste se všimnout, už mi vyrostla kráva, takže se o ní musíme starat. Máme tady samozřejmě nový stůlček. O, to vypadá. Oh, tam je akvárko, tak to chci dolů. Sice nevím kam, ale chci akvárko. To vypadá hustě, to by se mohli dát sem. Počkat, tebe posunu. Sorry. A dáme to. To vypadá hustě. Sice jako jo, máme tady stolek, jo. Ale to nevadí, že bude sedět daleko. To vůbec nevadí. Ježíšo Maria, to... to je taky dobrý pro děti. Samozřejmě, už jsem říkala, že děti nemáme. Máme tady i nový stůl, o, hustý, a židli. Jasně, kočičí a i knihovnu. Je to vypadá hustě. To pak asi taky někam dám, ale asi ne sem. A tohle je ke kouzlům, což tady kouzla nemáme. Tak jo, to bychom možná asi měli. Jdem se podívat, jestli teda toho křečka. Dá tam se pozvat, přejeme vypustit, vyčistit oblíbený. Počkat, já už ho tam jako mám. Oh, ježišmarja, co to je? To je kachnoberan? Jako fakt, kachnoberan? Vidím dobře, to vypadá jak, trošku jak ptakopisk. Dobře. Necháme to být. Ježiš, to je divný. Ale vyfotím si to. Počkat, možná si jdem si zahrát. Ty si ho vezmeš na ruku. Dobře. To je prostě beran s ptakopiskou, no prostě víte, co myslím, ta držka. To je ošklivý, až je to hezký. No, asi bych to nechtěla mít. A křičet na hlodavce, nadávat, mluvit na hlodavce, zeptat se, jak se má. O, to bychom mohli. Zeptat se na hlodavce. Škoda, že to nemůžete mít dva a rozmnožovat je. Jak to? No, to asi nejde, ale škoda. Hustý. To vypadá zajímavě. Nevím, kde mám mamku, ale mohla by se starat. Jít, teda jako mohla by se dostavit domů, ale přenést sem. Já jsem ji asi měla někde v práci, bych řekla.
žádost o grant. OK, my tady teda nejdřív nakrmíme kravku. I zahrajeme si a pohledíme ji. Doufám, že mě nesežere, protože to se stává. A uděláme, připravíme grant a to uděláme. Kariéra? Ne, ochranářka. Jo, dobrý, zatím mě nesežrala. Vypadá to asi dobře. A teďka choromst. Výjimečně teďka se fakt už o ní budu starat, ne jako v naší minulý sérii nějaký, že mi tak trochu chcípla. Doufám, že už mi neumře. Doufám v to. O, máme festival lásky. Dcera? Proč tam jako šla? Mluvit s rybou. Jo, vlastně my jsme mořská pana, taky. Ale já potřebuji s touhletou pracovat na Ogrant. A kam mi šel teďka, jo? Ten si šel zaplavat, jasný typ. O, co jsem to viděla za rybu. Hustá ryba. Husté. Trošku nechápu, proč mi tady... Asi mi tady svítí, ale málo mi tady svítí. Možná sem pak někdy doplním jiný světla. Tohle nestačí. Nevadím. Co náš křeček? Takže my se o něj budeme muset starat, co se týče jídla. Vyčistit obydlí. Jasně, takže bude to mít špinavý jako prase. Ježiši, to je roztomilý. A vyleze to nahoru. Škoda, že tam nemůžete třeba něco doplňovat, jakože... Přesně, jakože třeba koupit nový kolečko, nebo něco takového, to bych tam třeba dala já. Aktivita málo. Tak si budeme hrát. O, už to leze. To je divný. No, asi nad tím moc nebudu přemýšlet, protože to bychom tady byli asi hodně dlouho. Já si udělám asi, jak tak koukám, tak domácí úkol. Aby jsme nebyli jiní prasátka. S taťkou s tím nic nemusím dělat, ale škoda, že se nemůžete dávat svý rybičky, který si vlastně pořídíte. Můžu je dávat jenom vlastně na to. Což je škoda. No, to bych je tam asi dávat neměla. Možná bychom si sem pak mohli pořídit akvárko, což asi nemusíme si myslím, ale uvidíme. No, uvidíme. Já jsem vlastně chtěla v minulém díle si rozšířit tu farmu a nějak se nám to nevedlo. Co si tak jako vzpomínám. Takže bychom si tady, jo, ona píše ten grant, tak tady asi budeme dlouho. Nevadí. S taťkou bychom mohli možná tady cvičit souboj. Dcerka nám píše úkol, takže super. Možná bychom z ní mohli mít chytřejší slečnu, nebo mohli bychom se s ní učit fakt jako učit. Tady asi vyhodíme, to nepotřebujeme. A budeme potřebovat vařit, takže dáme taťku, aby vařil, takže podávat kvéče, ne, kapsa tofu. Jasně, je fajn, že dcera je samostatná, že si taky sama vaří. Ani si teďka nespomínám, jsme si ji vlastně jakoby upravili proti, podle sebe. Myslím si, že jo. A asi bych ji takhle nechala. Mamka nám teda už udělala teda práci, což je super a mohla by jíst. Jaha, oni vařili oba dva. Nevadí. Osvojení dovednosti programování. Má dortík, no to určitě. To jde mi hezky nakrmit. Kdyby jsme snědli dortík, tak nás sežere. To ať zkouší na někoho jiného. To vlastně my jsme ji pak mohli vlastně podojit, což nechceme, protože prostě nechceme. Jednoduše, nebudem nad tím přemýšlet radši. My vlastně tady s taťkou všechno máme. A možná bychom mohli cvičit. Oho, tam je i epické cvičení, tak to bychom jí mohli dát. A tady bychom mohli procvičovat souboj. Vlastně my jsme chtěli s tou dcerou hubnout, co si tak vzpomínám. A možná jí teďka najít nějakýho kluka, ale potřebuje se vykoupat a zaplavat si. Tak jí dáme chvilku asi plavat. Zaplavat si. Ať si taky užije chvilku moře. A jinak bychom jí mohli vlastně seznámit s někým a někoho jí najít. To by nebyl špatný nápad. No jo, krásně. Fakt má hezkou ploutev, to si musí nechat. Máme už 3 hodiny, skoro 4 hodinky. Ráno dáváme je spinkat. Já nejsem vůbec rozmluvená dneska. To je děs. Doufám, že vám to nelíbí se. Doufám, že vám to nevadí.
O, už tam začíná zima, což je fajn, že vlastně tady není zima na těch ostroch, takže kdo nemá rád zimu a sníh, tak tady není žádný problém. Jo, dcerka nám už se probudila. Co křeča? Dát pomlsek. Nějaký smutný, jako já se o něj fakt jako musím hodně starat, jo. Dobře. Hři s tajemství. Třeba ještě se něco stane s ním. Že třeba bude chytrej. Možná asi spíš ne. No nevadí. Možná bychom takhle mohli vždycky nějakou chvilku s tím trávit nějaký malý čas, ať není takový jako odstrčený. Aha. Jídla obě dvě v háji, takže podávat k ní tou s vajíčkem. Máme krásnou neděli, takže super, že nejde do školy. Takže bychom jí mohli seznamovat. Já vlastně tady mám pro ní bleší trh. Bychom mohli jít na bleší trh s ním, že jo, seznámit. Podávat. Tak vy hezky vařte. Do prčic. A my jdeme na bleší trh. S Terunkou jdeme na bleší trh. Sakra, teďka si nejsem jistá, kde je bleší trh. Řekla bych, že tady možná. No i když ne, možná tady. Možná tady. Teďka si opravdu nejsem jistá. Buď tam, nebo tam, uvidíme. O, trefila jsem to, super. My vlastně jsme chtěli s touhletou, myslím, že... zkoušet vlastně jídla. Myslím, že, ale nejsem si jistá, myslím si, že jo. Že vlastně my jsme chtěli zkusit víc jídel, protože jak víte, tak jich je tam plno. A moc jsme jich teda zatím nevyzkoušeli, což je škoda. Takže to chci právě aspoň napravit s ní. A aspoň se nají. Ha, nemá ráda pálivé jídlo. Nevadí, tak zkusíme něco jiného. Jak tady hoří. A vlastně my jsme se tady mohli s někým seznámit. Já vlastně, až budu dospělá, tak tam mám vyhlídlýho toho souseda. Vlastně je to syn od týhletý. Ale on už je dospělej, takže to už je na prd. Zatím, jak tak koukám, tak jsou tady většinou dospělí. Zatím všude jsou tady dospělí. Blbý, blbý. O! Oh. Hezky ochutnáváme. Ještě tohle by se mohli ochutnat, že jo? A stále tady jsou jenom dospělí. To je na prd. Ani takhle v okolí tady nikdo není. Barman. Ten je taky. Mladý dospělý. To nechci. Já chci teenager. Špatné, špatné. To je taky dospělý. Bože, nemůže tam být někdo mrňák? Bylo by fajn. Jasně, dvě ze 27. No nevadí, tak se jdem podívat, co tady mají. Co to je? Je, to jsou sněžítka, to je hezký. Oh, tohle chci, to vypadá hustě. Luchneska. To vypadá taky hustě. Zakoupila sněžítko smrťák. Tak, to se mi hodně líbí. Tahle luchneska by byla taky fajn. Ah, tak aspoň něco jsme vlastně koupili, jinak tady to stojí už takový zaprt a je to dost divný. By mě zajímalo, když tam někam mám sněžítko, to bych mohla teoreticky taky prodávat, ale takový naprt. A dáme si tady curry. Oh, ještě lampičky, jo, co tady máme? Hihi, tady máme lucerničky. Taky nic moc, nevadím. Máme tady bublifuky, což na tom vlastně můžeme... Pojď tohle. Parkování nebo něco takového. O, to já jsem ani nevěděla, že tady je tohle. Divný. Moc si toho nevšímám a nechodím takhle po těch ulicích, když jsem vlastně někdy bydlela doma. Nebo jakoby doma, myslím v městě. Nevadím. A teoreticky my jsme nikdy ani nehráli basket, to by se mohli taky napravit. To je náhodou fajn, nebo takhle. Prostě aktivita. Milovnice psů, řasa, zjistila, že marketka má následující. Aha, super, že máš takovouhle zálibu, ale... Dospělej. Není tam někdo mladý?
dospělej, mladý dospělý, důchodce, tady snad všechno krom toho teenagera nebo dítěte nebo něco takového. Mladý dospělý, stankař, jo, ten asi bude tady, bych řekla. Skončí během hodiny, já jsem snědla, jo, hydratace, potřebuji domů. Potřebuju domů. Jsme doma, jdem si zaplavat. Zaplavat si, utíkej. Dobrý. Celkem by mě zajímalo, co by se stalo, kdyby to nestihla. No radši nad tím ani nebudu přemýšlet. A to by možná ani není dobře, že jsem nad tím přemýšlela. Nevadí. Už mi zase ukazuje dort. Hezký dort, ale nechtěla bych ho. Já možná jak tak přemýšlím, tak si ještě koupím nějaký balíčky vlastně na to zahradničení. Kouzelné rostiny, to nemám. A třeba se nám tam vlastně něco objeví, co ještě nemám, to už jsem tam dávala. Protože takhle je to napřed, že skoro nic nemáme a kočky nechci. To bude zatím všem. Otevřít balíček. A tohle taky a sakra. No nevadí, tato nám zatím udělá hezký jídlo. Mi přijde jako kdyby vůbec nechodil do práce. Vůbec. Nevím, asi tam nechodí. Nebo tam mi to aspoň tak přijde. Možná dcerka by si mohla trošku zacvičit, ať nám trošku zubne. A tato by mohla otevřít ty balíčky. Týde hezky dortík. Krása. Jo, ještě jeden. Otevřít balíček, trošku si s ní zahrajeme a koukneme se teda, co máme novýho. Jasně, jabko to nechceme. Mandragoru myslím, že tady nemáme, že jsme tam ještě nic z novýho módu nedávali. Paprika, mrkev, vináreva, ne, tak dáme mandragoru. Bazalku, máme tam bazalku. Paprika, mrkev, petržel. Bazalka, tak už bazalku máme. Cibule, no vidíte, cibule ještě nemáme, to si krásně dáme. Kořen, pepřovník. To bychom si taky mohli dát. Cesmín. Bazalka, bobule máme. Ostružiny, máme tady ostružiny? Myslím si, že ne. Počkat. Bobule vína. Vináreva, tak ne, tohle už máme. Houby nemáme, no vidíte. Houby bychom mohli dát sem. A to si myslím, že bude asi vše, co... Jo, ještě sedmikráska, vidíte, sedmikráska. A kořen Valery, no tak to si dáme taky, krása. Petržel. Pepřovník jsme tady už dali, ne? Jo, tady. No vidíte, jak všechno zasít. A budeme se hezky starat. A jinak asi tartsky bych všechno mohla dát zase pryč, protože bych v tom měla bordel, co mám a co nemám. Ananas. Ten myslím, že nemám. Ananasovník tam dáme, ale pak tam dáme ananasovník. Mrkev, ta je zbytečná. Bazalka taky, cibuli jsme tam už dali. Cesmín, zbytečný. Banán jsme tam taky dali. Houby. Sice nikdy jsem nepochopila, k čemu nám jsou houby, ale třeba to je důležitý. A kořen taro, to jsme tam dali. Teďka si nejsem jistá. Valerius, pepřovník. Já nevím. Mandragora, paprika, borůvky, rostlina taro. Jo, rostlina taro tam je. Vidíte, jak v tom mám zmatky, co tam mám a co nemám. Tohle nechci. Tak jenom ten ananasovník ještě zasejem. A prodáme. Za 2 koruny, jako fakt. Nebo za 2 simulény. Za sít. Super. A všechno zalijeme. Koukala jsem, že mi sem zase přišla návštěva. Sice já tady už bydlím nějaký ten pátek. Ale stále mi sem chodí. A jasně, přišli mi všichni. Vlastně tohle je pak ten týpek, který ho mám připravený vlastně pro tuhle tu dceru. Ale bohužel je mladý dospělý, což je na prd, to nepotřebuju.
Takže aspoň se znají, což je dobře, že se znají. Teda pro mě, že jo. Ale kouknem na to. Na našeho křeču. Jak se má křeča? Furt nepotřebuje v obydlí už jídlo je. Jo, teďka mi běhá tady, jak ocas. To je blbý. Tak se s tím asi pokecáme. A zeptáme se, jak se má, že jo, říct tajemství. Jasná věc, že mu řeknu tajemství. Jo, a vždycky nechápu, že mi tady stojí a dál už nejdou. Proč nejdete dál? doufám, že ti nesežere, kámo. To by bylo dost nemilé. O, našel vzácnou ty vzácný rostliny. Teda rostliny. Mušle. Jak tak koukám, tak už mi všichni konečně odcházejí. Byli tady nějak extra dlouho. A já jdu zase spát. Teda nejdřív se šla najíst a pak šla spát. Teda tohle. Tamto zase ne. Takový napred. Jak tak koukám, tak tady mám trošku bordel. Jsem taky menší prasátko, ale nevadí. A to na mě štve, že to nejde do prostředka, takže sorry lidi, ale já to dávám pryč, protože mě to tam strašně štve. Strašně mě to tam štvalo, že tam vlastně něco bylo navíc. Dneska mám krásné pondělí, což dcera mi jde do školy za chvilku, vlastně za hodinu, nevím jestli se vůbec nají, to bude asi její problém, ale myslím si, že tady bych to asi ukončila. Zase mi už ukazuje to. Hrozný. Chci pracovat z doma a tady postříkáme proti hmyzu a vyplejeme a musíme si hlavně jít zaplavat, protože nemáme hydrataci. A tady bych to asi ukončila. Doufám, že se vám to líbilo. Máme teda křečíka. Doufám, že třeba jestli se nám do dalšího dílu nějak neprojeví. Protože vím, že by se měl trošku... víte co? Mohli bychom ho přejmenovat. Kdo to dokouká sem, což si myslím, že málo lidí, ale kdo fakt to dokouká, tak mi můžete vymyslet nějaký jméno pro tohle zvíře. Takže se mějte krásně a čus.